Paní europoslankyně a předsedkyně konečná Angela Merkelová tedy odešla do politického důchodu. 16 let stála v čele země, 30 let se pohybovala v politice. Co vy s ní budete mít jednou provždy spojeného? A ptám se na osobní věc, na osobní věm, pocit. Já jsem ji nevnímala osobně, já jsem nikdy neměla šanci se, kromě toho, že jsme ji párkrát potkali v Evropském parlamentu, nebo jsem byla přítomna tomu, když byla na jednání Evropského parlamentu, tak přímo osobně se s ní potkat. To znamená, pro mě to vždy budou spíš ty politické rozhodnutí a musím říct, že řada chybných politických rozhodnutí, které se i v budoucnu budou ukazovat jako velmi problematické. Takže já ji nevnímám jakkoliv pozitivně a bez pochyby to byla žena, která 15 let vládla nejsilnější ekonomice a nejsilnějšímu státu Evropské unie. Co mám možnost mít jeden jediný zážitek, když jsme vyjednávali jedno nařízení v Trialogu, tak ona se dokonce přímo na těchto vyjednáváních podílela skrz své velvyslance, měla velký zájem a byla schopná ve 3 ráno obtelefonovat půlku Evropy, když jí o něco šlo, ale to o něco vždycky znamenalo, šlo v německém zájmu. Takže s největší pravděpodobností, kdybych jí měla dát to jedno plus, takže uměla bojovat za svůj národ a uměla ten svůj boj převést v podstatě v boj evropský, to znamená to, co chtěli Němci, chtěla posledních 15 let Evropa. A vy už jste, jak si řekla, že ta éra Angely Merkelové pro vás neznamená nic zásadně dobrého, ale neoceníte ani třeba její sociální politiku, třeba to, jak držela nezaměstnanost nebo Kurzarbeit, který sice byl dílem Gerharda Schrödera, ale který ona velmi šikovně použila, provedla vlastně Německo tou světovou finanční krizí. Tak zaprvé bych chtěla reagovat na to, co říkal kolega Bartošek, protože když mluví o migrační krizi nebo teď o té energetické transformaci, tak to jsou všechno věci, které nevyvádí Německo z krize, ale do kterých Angela Merkelová tu Evropu dostala v krizi, protože ona byla ta, která zde pozvala v tom roce 2015 ty uprchlíky a ona byla také ta, která zavřela jaderné bloky v Německu, což bude mít fatální důsledky pro cenu energií, pro celou Evropskou unii a do dneška nikdo nepřišel s návrhem, jak to vlastně vyřešit. To znamená, Angela Merkelová vždy něco primárně udělala, pak si to vyžehlila, možná v Německu dobře, ale to, jaké následky to má pro ty státy okolo, už pro ní nebylo tak důležité. Ona byla bez pochyby velmi dobrým ekonomickým vyjednavačem a špinavou práci za sebe nechávala dělat jiné státy, včetně České republiky, například v zahraniční politice. Když si vezmeme dostavbu Nord Stream 2, což je společný německo-ruský projekt, tak to bylo právě proto, že tlačili ti kapitáni německého průmyslu a ona od toho neustoupila, protože si uvědomovala jeho důležitost ve chvíli, kdy musela najít nějakou záchrannou brzdu, zvlášť ve chvíli, kdy ty jaderné elektrárny byly zavřeny. A co se týče sociální politiky, tam já bych byla moc ráda, aby tady začalo platit heslo, které tady někteří vykřikovali před 32 lety, že za 5 let budeme mít platy jako v Německu. Nová německá vláda podle své koaliční smlouvy bude dneska zvedat minimální hodinovou mzdu na 300 korun. Určitě bych to přála všem českým zaměstnancům, aby něčeho takového byla schopná v nějaké velmi krátké době i česká vláda. Jestli... Když mi tady pan Bartošek říká, jak byla Angela Merkelová dokonalá, tak prosím, pane Bartošku, právě ona uměla s tím Putinem jednat a vy jste za ní dělali tu špinavou práci tady v kauze Vrbětice a dalších. Ona si uměla vyjednat plynovod, který ano, nebude muset být o tom, že platíme transitní poplatky Varšavě, proto Poláci tak nenávidí Nord Stream, protože jim přijdou o peníze a přijdou o moc a ovliv, ale německý průmysl z toho bude mít profit. Prosím, pokud mluvíte o těchto věcech, vemte si s ní tedy příklad v tom pozitivním, co vy vidíte, a nebylo to to, že ona harašila zbraněmi, bylo to to, že ona byla vyjednavač a vždy věděla, že jsou někteří spojenci, se kterými musíte udržovat minimálně korektní vztahy. Tak co vy očekáváte od nového německého kancléře? A teď nemíním jenom rovinu spolkové politiky, ale míním i politiku evropskou i, dejme tomu, vzájemnou politiku česko-německou. Bude velmi důležité, jak silnou roli a zda tak o opoziční roli, jak hráli v těch předvolebních debatách, tam budou hrát zelení. Já jsem byla trošku vyděšená z toho, co jsem slyšela ústy jejich představitelů a ministrů, že si představují v budoucnu například federalizaci Evropy, že to je ten jejich cíl a sen. Musím říct, že pro
KSČM je to zcela nepřijatelné, zvlášť v době a ve situaci, ve které se dnes Evropa nachází, kdy nám ničím nevolená Evropská komise diktuje řadu dalších a dalších šílených opatření, které mají zcela konkrétní dopady i na české občany. Takže co se týče té zahraniční politiky, bude velmi důležité, jak si Olaf Scholz bude umět zvládnout tu menší stranu v té koalici, protože to bez pochyby, jestli jim nechá volný průchod jejich fantazii, tak to může znamenat poměrně velký problém pro nás, pro všechny. Co se týče těch česko-německých vztahů, tam pevně věřím a doufám, že zůstanou v nějaké míře zachovány, protože ano, je pravda, že Německo je pro nás nejsilnějším ekonomickým partnerem. Z druhé strany, když se podíváme například na Škodovku a koncern Volkswagenu, tak potom ve chvíli, kdy se někde přestává prodávat Škodovka a roste tam prodej Volkswagenu, tak to také o něčem svědčí. Oni si Němci prostě vždycky budou hájit své zájmy. Já bych si přála, aby v naší vládě seděli nicméně lidé, kteří nebudou jezdit na sjezdy sudeto německého Landsmannschaftu, ale budou se od Německa například učit, jak zvedat minimální mzdu nebo vyplácet podporu 500 euro na dítě, což je v programu, ze kterým dnes Olaf Scholz v podstatě vystoupil a který chce hájit. Takže berme si ty pozitivní příklady pro české občany a zapomeňme na to, že budeme jezdit se paktovat s lidmi, kteří si myslím, že by neměli mít na české politické scéně jakékoliv místo. Dámo a pane...